OK, Hot 16 Challenge. Dík za nominaci, bracho. Sergej B. Pro ty, kteří neví, tak zdraví vás Riko. Ten nejmladší a zároveň největší vymrdanec ve hře. Největší mrtka z Ostravy. Mám v píči celou challenge. Je třeba se ukázat. Tak pojďme na to, OK? 27 Podedávám Hot 16 motherfucking challenge a zpívám. Klidně dám ňusku, boomer, reggae, takže plať. Nebo přijdu vykupnout dveře. Mají hlad, čave mojí mají hlad. Zajímaj jenom fajt a nebudeš nám utíkat. A salovej život schopný dát. Wow, mladí smrdí, děláme si vole jenom co chcem. Furt za podlatem bez papíru, šofér jak Paul Walker. A kdybych si zkusil to matnou, tak bys lítal pozdě. Pokryzali jak pič, ale můžeš to rovnat s Podívej se mi do očí, uvidíš, co je to zločin. Jestli se podívám, já tobě uvidím. Jestli totiž mám teprv 17 roku, dívej, co oprdel vozí. Přetoč rok dozadu, tu dobu jsem chodíval nebosy. Pojebaná karanténa, kvůli ní jsem nedal EP. Kriminál buď za dveřma, otevří, bo už klepe. OK, ti chci nominovat Ofa, který je za mnou. Nominaci posílám do Prahy, Coker a Dolar Prince. A jestli jste si mysleli, že tohle je konec, tak jste gadě nebo líbí. Sorry! Move back, pičo. Jsem tady já, takže vaše hudba bude ticho. Tvůj rap je trash, to je ligo. Jestli mě neznáš, tak si na mě teda musíš zvyknout.